Zvládl to Ondřej Pechanec za 25 000, to je sazba pro hlavního rozhodčího v lize, a zvládl to Karel Rouček za 5 000, protože to je sazba v poháru. Jo, takže ty pískáš jako hlavní rozhodčí derby za 5 000 korun, kdy ti nadává, řve na tebe 20 000 lidí, tak to je... A bořil ještě. To je, ano, a bořil. Každopádně to za 1 korunu 4 lidi na tebe řvou. Hmm. Ale nepočítáš, co dostane od Sparty, od Slávie, aby pískal Rovinu. A co dostane? To nikdo neví. Bombonieru. Rozdíl je v tom, kdo pořádá tu soutěž. No právě, ale jako 5 000 a 25 000, já bych teda chtěl pískat tu ligu radši. Já bych chtěl pískat i to derby. Asi. Jo, za 5 000. A tak ten... já se domnívám, stejně jako hráč, kde hrá derby, tak ani rozhodčí nekouká na to, jestli bere 5 000 nebo bere 30 000. Ale pozor, ten Uvaru měl 1 500. Tak si říkám, proto možná je nevolal za ty lokty, jo, dobře, za 1 500. Jako, já jsem teda překvapený. Do Plzně už ani ten VAR nepřivezli, ten monitor. To jsem jako... Ne. Jako... Za 5 000 to je hodně málo, teda. To jsem teda překvapený. A to 15 ještě, že tady není Švanci, ten by to úplně normálně, ne, Švanci, ten je úplně na prachy. A není to v Librách? No, není to v Librách. Ne, je to tak, samozřejmě je to téma k diskuzi, teď už se to řeší od příštího ročníku, aby to... Bude 1 700 na VAR. Na VAR. Tak to ale možná to... už za jeden loket tě tam přizve, jako. To je hrozně nepoměr, jako když si mu prostě jako... Je to vlastně stejný zápas, že jo? No ale vůbec, jako ta píská takovýhle zápas, kde hraješ o nějaké jako peníze, jako ty kluby, hráči tam mají nějaký peníze a ty tam bereš 5 000. To si pak vyplácí po tom zápase hotově? Tam nevím, no. Jestli raz, to je na fakturu dva, ještě, tak to zdaní. 3, 4, 5, naschledanou. Možná proto ten pohár pískal Karel Rouček, protože je mladý a ten ještě tolik ty peníze nepotřebuje. Že? Pechanec přece jenom už píská 9 let, má nějaký věk, tak ne? No, co, Milane, ty bys pískal radši ligu nebo pohár? Hele, 25 nebo 5? No 25 ne, jo? To je jako logicky, to je jako tady přibližně. Kdo je dražší z vás, ty nebo Ringo za obraz? Já myslím, že za obraz Ringo. Proklad je drahý. Proklad, jo. Ale taky já maluju nádherně, jestli jste to viděl. Já jsem to viděl. Já jsem otevřel, děkuju za knihu, kterou jste mi věnoval, otevřel jsem jednu stránku, hned jsem ji zavřel zase, jo. Protože to bylo takový prasácký obraz. Dostal jsi ale panenkovou penaltu namalovanou. Ještě ji nikdo neviděl, pane svěcený. Vy první máte ji v šatně, ukažte ji Šmicrovi. Jo, no, já se podívám. Ale hned. To jsou ty, co proměňují penalty v důležitých rozstřelech. Panenka a Šmicr, že jo? To je pravda. No nic, tak asi tady ty peníze nevyřešíme, ale ne, řešit by se to mělo, že jo? To je ale za 5 000 takovýhle... Já nevím, jestli mu něco... 1 500 korun u toho VARu, to je... A nepřihodíme mu něco tady, jako... To asi ne. Tak to, když to už se dostaneme do řeči, když to uděláme. Jo, to je pravda. To ale třeba hráči, když podají dobrý výkon, dostanou ještě odměnu, že jo? To, a on sice může podat sebelepší výkon prosadit, a žádnou odměnu nedostane. No je pravda, že od podzimu ten pohár spadá taky pod mě, ale teď už s tím nic nejde dělat, protože ten rozpis soutěží je daný a to odměňování taky, takže myslím si, že od příštího ročníku, když ta spolupráce s LFA už bude nastavena jinak, tak o těch odměnách rozhodčích se budeme určitě bavit. Přimaluj tam nulu a je to cajk, jak se říká, ne? Jakože by už ten, ale to pak nedostane šanci ten Rouček. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.